A od politologie se teď přesuneme k sociologii, budeme mluvit o Institutu sociologických studií. Já tu mám další dva hosty z řad studentstva, z řad vyučujících. Nejprve vítám pana profesora Ondřeje Císaře. Dobrý den. A studentku Kateřinu Bílkovou. Dobrý den. Já bych začala u pana profesora. Chtěla bych vám primárně poblahopřát, protože vy jste čerstvým profesorem, a tak se úplně nabízí otázka pro uchazeče o studium, jak to člověk takhle daleko může dotáhnout? Co k tomu je všechno potřeba stát se profesorem? Tak děkuji za blahopřání. Co se týká toho, co se týká profesory, tak většina našich studentů nezačíná studovat proto, aby dělali akademickou kariéru. To pracoviště připravuje lidi na nejrůznější typy dráh, ale pokud si zvolíte tu akademickou, tak profesorem se stanete tím, že děláte svou práci. Na jednu stranu máte za sebou nějaké výsledky výzkumu, pracujete na výzkumných projektech, snažíte se publikovat v relevantních časopisech a knihách. A to je jedna z těch věcí, kterou musíte dělat. A druhá věc je pedagogická činnost. Máte za sebou nějakou historii kurzů, které jste vytvořila, které jste garantovala, studijních programů, které jste pomohla budovat. A to je vlastně ta druhá důležitá věc, kterou musíte prokázat při tom, když jste posuzována vědeckými radami fakulty a univerzity, jestli se můžete stát, jestli můžete být navržena k jmenování profesorem. A když budeme konkrétní, tak v tom vašem případě třeba ty předměty, jak jste zmiňoval, tak co stojí v tom vašem portfoliu? Já mám za sebou vlastně docela takovou dlouhou historii. Já jsem původně začínal pedagogicky s politickou filozofií a s politickou teorií a postupně jsem se posouval do těch vod více sociologických a v současné době se vlastně věnuji různým tématům na poli politické sociologie. Takže vlastně ty vědy, které Fakulta sociální věd zaštiťuje, se prolínají. Není to jenom striktně o já jsem to takhle vlastně nikdy nechápal a nikdy jsem nechápal někdy snahy z některých institucí nebo od některých kolegů to jasně vymezovat. No a pak mi přijde, že ta nějaká prolnavost a nějaká spolupráce těch různých disciplín může být vzájemně obohacující a já sám sebe jsem vždycky chápal jako někoho, kdo je spíše sociální vědec než politolog nebo sociolog, což samozřejmě v některých případech mi přinášelo taky buď úsměvné historky nebo problémy, když politologové nechápali to, co dělám jako politologii a sociologové teď mi zase říkají, že nejsem sociolog, ale teď pojmenování profesorem sociologie to budou mít obtížnější. A když nám ještě byste řekl, kde všude jste studovali, na rozdíl třeba od pana doktora Rýhle, který tady seděl před vámi, ten byl na Fakultě sociální věd už od bakaláře. Vy jste studovali jinde, mohl byste nám prosím říct, co máte za sebou? To bychom tady strávili docela dlouhý čas, ale můžu to nějakým způsobem uvést a nastínit. Obecně si myslím, že je velmi jakoby dobré, když člověk projde různými institucemi a nahlédne na různé typy práce a způsoby, jakým se ten výzkum nebo výuka dělají. Já jsem původně začal studovat ekonomii a pak jsem se posouval přes politologii k těm více, řekněme, sociologickým věcem. Studoval jsem v Ostravě na Technické univerzitě, studoval jsem na Masarykově univerzitě, kde jsem potom docela dlouhou dobu taky působil, ale zároveň s tím jsem se snažil získávat taky zkušenosti v zahraničí, takže jsem strávil například svůj postdoc, roční pobyt na Columbia University v New Yorku, další půl rok jsem strávil na University of California v Irvine, kde jsem pracoval na jednom konkrétním výzkumném projektu, a stejně tak jsem strávil spoustu času na evropských pracovištích, ať už v Maďarsku, kde jsem taky původně studoval, ale pak jsem tam byl na dvou projektech, a v Itálii, ve Florencii, v Německu, v Mannheimu, a prošel jsem jakoby těch pracovišť víc. Stejně tak z hlediska nějakého jakoby toho zaměstnaneckého zapojení, tak jsem nepůsobil pouze tady na FSV, na UK, ale pracoval jsem předtím na Filozofické fakultě v rámci univerzity, předtím na Masarykově univerzitě v Brně, ještě předtím jsem byl také na Ústavu mezinárodních vztahů, který je tady v Praze, a vlastně taky působím dlouhodobě jako šéf-redaktor sociologického časopisu v Sociologickém ústavu Akademie věd. Takže vlastně jakoby ta moje zkušenost
zahrnuje celou řadu různých prostředí a to si myslím, že je strašně důležitý, protože to tím nechci říct nic negativního k jiným trajektoriím, ale mám pocit ze té své vlastní zkušenosti, že mi to pomáhá porozumět tomu, že existují různé způsoby, jak se na věci dívat a vlastně jako dávám to nějakou schopnost, kterou si myslím, že na začátku jsem tolik neměl pochopit taky, co říkají druzí, jak to chápou a co jsou jejich cíle. A vy jste zmínil různé ty destinace, kde jste působil. Končil jste, teď jste v Praze, tak v té Praze se vám líbí co na fakultě sociálních věd? Proč jste teď tady? Tak bezesporu to pracoviště sociologie a já jsem k tomu prostě, jak už jsem to nějak jako dvakrát řekl, že, tak jsem k tomu takhle jakoby tendoval dlouhodobě, tak to pracoviště sociologie v Praze na FOSOVO patří mezi nejlepší pracoviště sociologie, které v České republice máme a bylo to prostě, byla to jedna z přirozených možností, když jsem přemýšlel o tom, že se chci posunout ještě dál a zkusit něco nového, kde se ucházet o zaměstnání. A teď se teda obrátím na tebe, Kateřino. Ty studuješ teď magistra veřejného sociální politiku, absolvovala si tady i bakaláře. Chtěla bych se zeptat, co tě přimělo k tomu pokračovat v tom studiu a vlastně se vůbec rozhodnout pro tady to studium? Tak pro mě byla asi určitě trajektorie dost kratší a jednodušší, takže myslím si, že nebudu mít teď takový úžasný příběh vlastně, co tady sdělit, ale vlastně na počátku toho rozhodnutí vůbec stalo to, že člověk si tak nějak srovnává ty kurzy, co absolvoval, co ho vlastně nejvíc zaujalo a trošku i uvažuje vlastně prakticky, protože ne každý se dá tou akademickou dráhou, ne vždy na to máme i kapacity, takže vlastně tak nějak jsem se rozhodovala touhletou kombinací. Přičemž mi vlastně přišlo, že mě hodně zaujalo kurzů právě věnujících se sociální politice, hodně mě vždycky zajímal i kontakt nebo nějaká přímá provazba na to, pro koho třeba se ta opatření nebo ty výzkumy dělají. Vlastně přijdeme tam v té veřejné sociální politice vlastně docela kontakt s tím terénem, dejme tomu. Dá se to propojit se sociální prací, což se mi vlastně potvrdilo pak i v létě po absolvování bakaláře, kdy já jsem vlastně měsíc jen tak na zkoušku šla na Praze 4 do sociálních služeb, kde jsem si zkoušela, jak je to dělat měsíc terénní pečovatelku. A myslím si, že mě to vlastně spíš utvrdilo v tom, že je to ta správná cesta, kudy se vydat. Neříkám, že bych chtěla dělat vysloveně sociální práci, ale vlastně ten kontakt s tím prostředím, to, že vlastně vidíme, co je třeba potřeba, co jde zlepšit, co už funguje, tak je pro mě hodně důležitý a přijde mi, že mi to docela pomáhá i teďka ve studiu dál. Ty jsi sama říkala, že ti to pomohlo tomu vyzkoušet si, jaké to je. Tak jaké to je být v tom prostředí a opravdu vykonávat teda tu práci? Tak určitě bych to tady nechtěla vykreslovat jako něco, co je jednoduché, nebo tak vlastně i hodně těch pečovatelek v tom zařízení mi říkalo, že se i diví, že jsem tam ten měsíc vydržela, že často tam lidi přijdou na vlastně s úmyslem pracovat na plný úvazek, zaměstnat se tam na delší dobu, ale po dvou týdnech odejdou. Já si myslím, že částečně jsem to vydržela i proto, že mi docela vycházeli vstříc, že vím, že mě určitě neposílili k těm nejtěžším případům, ale člověk musí být připravený na to, že je tam vlastně hodně důležité respektovat to, že my jdeme k někomu domů, že ten člověk třeba nebude mít k nám nejdřív důvěru, k tomu jsou ještě přidružené různé diagnózy, co ty lidi mají už v tom věku, takže je potřeba tohle od toho očekávat a zároveň ale se snažit s tím člověkem, ke kterému vlastně jdeme, koho jdeme navštívit, jdeme mu tam nějak pomoct, tak vlastně snažit se s ním navázat ten kontakt, aby on se nebál a aby vlastně i my jsme trošku v něm podnítili to, aby jsme si vyšli vzájemně vstříc, protože je to poměrně náročná práce na časovou organizaci, aby člověk stihl, nevím, za ten pracovní den třeba těch 5-6 lidí, kam má zajít, takže si to musí trošku naplánovat vlastně ty adresy a tak dále. A čas od času se prostě nepodaří přijít tam přesně na ten čas, kdy ten člověk s tím počítá, takže prostě komunikace je hrozně důležitá v tomhle tom a to bych k tomu řekla. No. Je ta práce vyžaduje asi už nějakou predispozici dopředu pro to vykonávat, takže věděla jsi už třeba na střední škole, že to je směr, kterým by se chtěla vydat? Mě vždycky
nevím, jestli to má úplně přímou vazbu na to, ale hodně zajímaly lidské příběhy nebo tak, takže asi obecně ten kontakt s těmi lidmi nebo tak je něco, co jsem vždycky tušila, že bych práci chtěla, nebo že je to pro mě vlastně nějaký způsob seberealizace. Ale upřímně jsem nepředpokládala, že by jsem si třeba takovouhle práci nikdy vyzkoušela, ono to k tomu vlastně došlo spíš tak dost organicky, tak náhodně, kdy já jsem si vlastně hledala jenom nějakou letní brigádu a říkala jsem si vlastně u toho přestupu mezi bakalářem a magistrem, proč neskusit něco, co je nějakým způsobem blízko tomu oboru a ještě tím spíš něco, co je vysloveně mezi těmi lidmi, pro které to děláme, protože mě obecně asi tematika seniorů zajímá už docela dlouhodobě, nebo je to něco vlastně, co mě vždycky bavilo už na bakaláři, když jsme to probírali právě na hodinách. A tak jsem si říkala, že aspoň na ten měsíční čas, vlastně myslím si, že to mi i pomohlo, že jsem věděla, že je to nějak časově omezené, si to chci zkusit. A to, no. A v tom magisterském programu veřejná sociální politika je povinná stáž v praxi. Mm-hmm. Tak bych se chtěla zeptat, kde jsi absolvovala? Já ještě v tuhle chvíli nikde, nicméně už rok víceméně teďka pracuju na Ministerstvu práce a sociálních věcí, což začalo tak, že my máme takový skvělý facebookový portál, kde často absolventi, spolužáci nebo i organizace, které vlastně hledají studenty nebo absolventy z našich oborů, můžou dávat nabídky práce. A právě jedna z našich starších spolužaček tam, nebo kolegyň, tam vlastně právě nabízela krátkodobý záskok za někoho, kdo je ve služebním poměru na oddělení Ministerstva práce a sociálních věcí, konkrétně věnující se sociálnímu bydlení. A vypadalo to, že to bude na 2-3 měsíce, tak si říkám opět, proč to neskusit, trošku se podívám, jak to funguje v takhle velké instituci. No a nakonec se z těch 2-3 měsíců vyklubal rok a i byl poměrně velký rozdíl vlastně v tom, co mi bylo řečeno, co očekávat, že vlastně neměla jsem od toho nějaké velké naděje, že bychom se tolik dostala k těm věcem nějakým oborovým, spíš jsem si myslela, že tam budu dělat takovou spíš administrativní činnost, ale vlastně docela záhy jsem se dostala k tomu, že jsem se podílela na psaní zprávy o plnění koncepce sociálního bydlení a nějakým způsobem ta spolupráce vlastně obou straně vyhovovala, takže jsem tam teď zůstala, ale potom se vlastně ta paní po té nemocenské vrátila, takže jsem se pak přesunula do projektu sociálního bydlení a tam jsem vlastně až do teďka. Konkrétně se teď věnuju především evaluacím, takže... Ale dostane se tam člověk, zvlášť na tom oddělení, k úplně všemu možnému, od těch hodně byrokratických a ne úplně zážitných činností až k opravdu zajímavým materiálům. Vlastně třeba v létě jsme se podíleli na tvorbě nějakých opatření, které by pomáhaly vyřešit situaci s osobami bez domova právě teďka v období pandemie, takže to byla třeba moc zajímavá práce. A pomůže to studium člověku připravit se na takovouhle praxi? Určitě. Myslím si, že pro mě byl díky tomu, že jsem vlastně studovala už na bakaláři a vlastně pak dál i na magistru, se naší ten náběh do toho uchopit nějak nebo vlastně lépe vstřebat ty texty, které vlastně člověk musí načíst, když tam nastoupí. Takže to neznamená, že by jsem se třeba věnovala tolik sociálnímu bydlení předtím. Pro mě to bylo téma hrozně nové, ale nějaký ten způsob toho uvažování, co nás už v té škole učí, to, co musíme načíst, ta nějaká logika vlastně zatím, jak se tvoří ty opatření, tak to už máme trochu vlastně už nějakým způsobem zažité, takže to mi pomohlo určitě hodně vlastně alespoň v tomhle směru nebýt pod takovým tlakem, zvlášť i protože vlastně až když jsem nastoupila, tak mi bylo řečeno, že budu dělat vlastně práci, která myslím si, že se k tomu zase tolik student snadno nedostane, tak vlastně když má člověk nějakou tu baterii těch znalostí, tak se má trošku o co opřít lépe, než kdybych tam šla asi úplně z jiného oboru. Něco, co možná málo kdo ví, tak i studenti té veřejné a sociální politiky měli během nouzového stavu pracovní povinnost, tak by mě zajímalo, co v té první vlně koronaviru co jsi dělala? No, jak říkám, já jsem byla zaměstnaná na tom ministerstvu právě, ale tím, jak
se začalo všechno sypat, tak ministerstvo zřídilo seniorlinku 1212, kde vlastně potřebovali lidi, kteří se nějakým způsobem věnují tomuhle odvětví, aby tam seděli a byli schopní vlastně s těmi lidmi, co mají x dotazů od všeho možného, od až nějakých banalit, třeba co se týče dezinfikování roušek, až po nějaké skutečně vlastně organizační záležitosti, tak potřebovali tam vlastně někoho, kdo jim bude schopen na ty dotazy odpovídat. A vzhledem k tomu, že na tom našem oddělení mimo jiné je i projekt stárnutí, tak vlastně především lidi odtud, ale i pár lidí z toho oddělení nebo z té části věnující se bydlení, tak vlastně nás požádali, jestli bychom byli ochotní jim pomoct, spolupracovat na tom. Přičemž, jak já říkám, tím, že se už dlouhodobě zajímám o ty seniory, tak vlastně pro mě to bylo podle mě mnohem vlastně příjemnější zkušenost a vítanější příležitost než pro lidi, kteří vlastně se už dlouhodobě věnují tomu bydlení, protože pro spoustu lidí to právě byl poměrně rozdíl a třeba jim právě ta oblasti seniorů není tak blízká, ale pro mě tohle byla třeba vlastně hrozně pozitivní zkušenost. Neříkám, někdy to bylo hodně náročné, ty hovory, a pak teda ještě náročnější bylo, že vlastně jak řada ministerstev měla tyhle linky, tak se přepojují ty dotazy, vlastně když k nám přepojili třeba někoho z ministerstva zdravotnictví nebo tak, tak my jsme to zase přepojovali zpátky a tak dál a tak dál. Ale ty ostatní ministerstva viděly vlastně jenom ministerstvo práce a sociálních věcí, takže většina živnostníků, většina maminek na ošetřovačce byla přepojovaná k nám. A to už nebylo úplně pole naší působnosti a postupem času ten poměr těch dotazů byl výrazně větší právě od těchto lidí. Takže to bylo trošku náročné, protože samozřejmě, že někdo, kdo je ve stresu a už se odváží zavolat na tu linku, tak nechce slyšet, že nevíte, jak mu pomoct. Takže jsme se tam museli hodně pomáhat, často vlastně vůbec hledat nebo volat jiným kolegům, co jsou blíž tomuhle tématu, ale samozřejmě, že to zabírá čas a je to vlastně tlak, člověk nechce ani vypadat hloupě před tím, kdo volá, nechce, aby měli pocit, že tam pracuje někdo, kdo je neprofesionální, takže v tomhle tom to bylo poměrně obtížné, ale zase, jak říkám, spíš na to vzpomínám hodně v dobrém. Akorát pak po nějakých pár týdnech já jsem vlastně musela se pak vrátit zpátky na oddělení, protože mi tam právě visela ta práce s tou zprávou o plnění té koncepce, takže to mě trošku mrzelo, ale ono se pak nakonec poměrně rychle ta linka nějak přetransformovala a právě ty seniorské dotazy se spíš, pokud vím, přesunuly na život 90, který si zřídil svoji linku, takže asi myslím si, že potom stejně se to převážně koncentrovalo na ty dotazy ohledně ošetřovného a právě pro ty podnikatele. Pane profesore, když jsme teď mluvili vlastně o tom koronaviru, o tom, že to vyvolalo ve společnosti nějaké změny, vy se věnujete politické sociologii, politickým hnutím, ale i proměně demokracie. A mě by zajímalo, jak se teda ta demokracie proměňuje teď třeba v tom smyslu, že byla nedávno demonstrace o tom, že si vlastně lidi myslí, že jsou některé základní svobody jako slova pohybu ohrožené, tak je to pravda? Tak jako každý externí šok a ta pandemie je samozřejmě obrovský externí šok, který proměnil fungování nejen státní správy, tak jak jsme tady právě slyšeli, ale všech institucí, tak vyvolala také nějaké politické reakce v populaci a nová štěpení, objevily se nějaké nové konfliktní linie a část populace interpretuje možná ani ne tu pandemii, ale reakci vlastně politickou na tu pandemii jako nějaké ohrožení svobody a svobody pohybu, jak jste říkala. A je to interpretace, která není nějakým způsobem překvapivá. Nemyslím si, že ty demonstrace, ke kterým dochází a které vlastně patří k demokracii i během pandemie, tak že by byly nějakou zprávou o tom, že celá jakoby ta stavba demokracie je v krizi a že většina populace si myslí to, co vyjadřují ty demonstrace. Jedna věc je studium těch politicky aktivních občanů, kteří artikulují své názory různými způsoby, to je přesně to, co dělám já, a zabývám se tím, jakým způsobem se organizují nejrůznější ty takzvaná sociální nebo protestní hnutí a bezesporu tyhle ty nové subjekty, nebo minimálně uvidíme, jestli z toho budou nějaké subjekty, možná jsou to jenom epizodické události, ale tyhle ty události patří mezi to, co mě zajímá. Vypovídají něco o té politické rovině a o tom, co se diskutuje v společnosti, oni taky často přinášejí nová témata do veřejné diskuze, takzvaně nastolují agendu, ale
není to tak automaticky, že by vyjadřovali to, co si myslí většina té populace. A to je třeba odlišit. My se vždycky musíme dívat na ty různé úrovně a používat různé typy dat. Data o demonstracích, na kterých se účastní několik jednotek tisíc lidí, nám možná vypovídají něco o náladách v nějaké části té společnosti a přinášejí nové impulzy do veřejné diskuse. Ale zároveň s tím z toho nemůžeme dělat nějaký závěr o tom, že to je to, co by si myslela většina populace, kde se musíme dívat na jiný typ informací a dat, které se týkají spíše tedy veřejného mínění a úplně jiných jakoby mechanismů tvorby těch informací, než je to, že se budeme věnovat pozorování těch veřejných událostí typu demonstrace na náměstí. A z nějaké dlouhodobé perspektivy proměňuje se nějak ta společnost demokratická? Pomineme-li teda teď tu situaci krizovou, epidemickou? Tak už dlouhodobě se diskutují ohrožení demokracie a to se debatuje především v souvislosti s nástupem, řekněme, těch autoritářských vůdců a něco, co se někdy označuje jako populismus, což je označení, které je samo o sobě problematické a teď nemáme čas se tomu nějak dohloubky věnovat, ale jakoby ten autoritářský populismus, který se nejviditelněji a nejblíže našim hranicím artikuloval v Maďarsku v podobě Viktora Orbána a těch politických sil, které stojí za ním v Polsku po nástupu Práva a spravedlnosti v roce 2015. To jsou přesně ty jakoby příklady, které se používají pro ilustraci toho, co se děje, a to jsou často vůdci, kteří sice využívají ty mechanismy demokratické, aby se dostali k moci, ale potom přicházejí s různými institucionálními inovacemi v uvozovkách, které mají zabránit tomu, aby ta politická soutěž takhle otevřeně pokračovala i nadále. To je přesně to, co se stalo například v Maďarsku, kde existuje jasná snaha té současné vládní garnitury zůstat u moci, jen jak to dlouho půjde. A netýká se to jenom východní Evropy, to je možná taky důležité říct, to jsou vlastně nějaké, řekněme, globálnější trendy, které se projevují, a to jsme viděli v minulých týdnech a měsících asi nejzřetelněji ve Spojených státech, které řada z nás nebo řada z lidí považovala za nějakou kolébku a výkladní skříň demokracie, a kde se po posledních prezidentských volbách stalo to, že ten, který vyhrál podle všech informací, na které se dá bez problému spolehnout, odmítl ty volební výsledky uznat a naopak se snaží najít nějaké jiné prostředky, kterými by zabránil, nebo nyní se zdá, že už to jakoby bude muset vzdát, ale snažil se v těch minulých týdnech přijít s různými cestami a nápady, jak zabránit tomu, aby k té výměně na pozici prezidenta v Americe došlo. Takže se to netýká jenom východní Evropy a nějakých jakoby demokracií, které nejsou ještě dostatečně zralé, jak někdy novináři mají tendenci říkat, ale je to něco, co prostě můžeme pozorovat úplně všude. A tady ta vlastně kontextová interpretace těch věcí, co se v těch jednotlivých státech dějí, je to něco, proč potřebujeme sociální vědy? Tak proto, abychom pochopili, co se děje v těch jednotlivých společnostech, a netýká se to jenom těch politických událostí, těm já teda se cítím samozřejmě nejvíce schopen něco říci, ale ano, má to určitě pravdu, proto abychom nějakým způsobem vlastně porozuměli těm změnám a k tomu, co se děje v společnostech současných v nějaké komplexitě, tak k tomu potřebujeme nějaké instrumentárium a instrumentárium sociálních věd, protože ty se týkají těch společenských otázek a společenských problémů. Někdy mají lidi pocit, že když použijí slovo věda, takže to se týká jakoby jenom těch tvrdých věd, těch hard sciences, toho, co se děje v laboratořích, a dneska možná ještě tím více na pozadí pandemie, kdy se stalo tolik důležitým přijít včas s vakcínou proti koronaviru. A to je přesně jakoby něco, co samozřejmě je velmi důležité a co patří do vědy, a zároveň s tím do té vědy patří taky to, že nestudujeme pouze vozovkách věry nebo ty věci, které patří do přírody, ale že pozorujeme a studujeme taky společnost a její vývoj, a existuje taky jakoby nějaké penzum znalostí a postupů, metodologických postupů, které k tomu používáme, abychom mohli přijít s nějakou jakoby podloženou, systematicky vytvořenou analýzou, na základě které potom můžeme rozhodovat. Někteří z těch, kteří chápou tu vědu pouze v tom jako
úzkém pojetí jakoby přírodní vědu, mají pocit, že o těch společenských otázkách lze diskutovat jednoduše na základě nějakých předem vytvořených názorů, že vlastně názory jsou to, co vypovídá o té společnosti. Nicméně není to pravda a co všichni máme názory a nějakým způsobem je diskutujeme, používáme, ale sociální věda je něco jiné, než mít názor na to, jak společnost vypadá nebo by měla vypadat. Společenská věda je to, že proniknete do těch teoretických a metodologických nástrojů, které poskytuje, konec konců to tady bylo ilustrováno mojí kolegyní, a to vám potom pomáhá, abyste byla schopna vlastně porozumět těm transformacím, ať už se týkají celospolečenských událostí, jako je pandemie a její společenské dopady, nebo nějakých konkrétních věcí v konkrétním kontextu boje proti sociálnímu vyloučení nebo reformy sociálního bydlení. A jaké teda předpoklady by měl mít student sociálních věd? Co jsou nějaké dobré vlastnosti pro to, aby to studium bylo co nejsnažší, ale zároveň, aby člověk byl vůbec schopen porozumět těm procesům? No, já si myslím, že to je otázka na někoho, kdo připravuje testy studijních předpokladů a studijní způsobilosti. A já bych to neviděl tak, že potřebujeme nějakého konkrétního člověka dopředu, který by nám jakoby zapadal, nebo který by měl nějak zapadnout do našich představ. To si teda nemyslím vůbec. Jediné, co bych tak jakoby očekával od těch lidí, když přicházejí studovat, tak je nějaká otevřenost a ochota diskutovat, naslouchat a poslouchat taky ty lidi druhé, co jim říkají, což se často stává v současné době velmi, velmi ceněným a velmi dostupným zbožím. Ale jinak si myslím, že nějaký jakoby předem daný profil prostě neexistuje. My jsme schopni toho studenta vybavit bez ohledu na background, ze kterého pochází, jestli pochází z velkého malého města, z takové nebo z makové rodiny, to je nám úplně jedno. A snažíme se, jak jsem říkal už vlastně v tom vstupu, když jsem mluvil o sociálních vědách, tak snažíme se mu nabídnout ty nástroje, které společenské vědy jsou schopny mu nabídnout tak, aby jednak získal kompetence, které mu pomohou na trhu práce, a to tady bylo jasně ilustrováno. My možná nejsme, nebo my nepředáváme konkrétní informace o konkrétních koncepcích, které se řeší ve státní správě, nebo o nějakých konkrétních věcech, které budou řešit třeba v nějaké jiné části společnosti. Ne všichni studenti jdou do státní správy, ale mohou jít do soukromého sektoru nebo do nevládních organizací, do neziskového sektoru, tam se řeší nějaké konkrétní problémy v té dané době a ty my možná nediskutujeme během výuky, ale dáváme jim kompetence a schopnosti, aby potom s těmi novými informacemi byli schopni adekvátně nakládat a nejenom je analyzovat, ale taky je pochopit a vlastně reagovat na ty požadavky, které se na ně kladou v tom konkrétním zaměstnání. A to je jenom jedna věc, takhle, jak jsem to popsal, tak by to znělo tak jakoby příliš úzce a technicistně, že tady vychováváme takový jako nějaký ty kolečka do toho soukolí ekonomiky. A to si myslím, že je jedna důležitá věc, kterou konec konců ti studenti od nás taky očekávají, že jim dáme tyhle ty schopnosti, že připravíme na to, co po ní budou chtít při pohovorech. Ale zároveň s tím, a to je pro mě strašně důležitá věc, je to, že se snažíme tady tyhle ty kompetence jim dávat v nějakým jako širším balení v uvozovkách, to znamená dávat jim nějakou jakoby schopnost je kontextualizovat a pochopit v tom, co se děje ve společnosti jako celku. Vlastně jim dáváme schopnost stát se nejenom kompetentními zaměstnanci nebo podnikateli nebo startupisty, ale taky kompetentními občany a lidmi, kteří se orientují v tom, co se děje, jsou schopni vyhodnocovat adekvátním způsobem informace. Dneska to je strašně důležitá věc, že jsme zavalení obrovským množstvím informací, z nich velké množství naprosto jsou nesmysly, často cílené nesmysly, je to balast, který je tam jenom proto, abychom na něj klikali a tak dál. A tahleta jakoby ta věc, kterou my jsme jakoby ty studenti schopni naučit podle mě a klademe na to důraz, nejenom tedy na tu úzkou jakoby kompetenci, ale na tu schopnost to vidět v nějakém širším kontextu, tak to si myslím, že je do budoucna pro každého, kdo projde těmi našimi studijními programy velké plus, protože mu to prostě umožní nějakým způsobem adekvátně přemýšlet ve chvíli, kdy mu přijde do schránky například volební lístek, nebo volební lístky teda, jo? A to se všechno, to, co jste teď tady vysvětlil, to se odehrává v té hodině jenom? Nebo třeba vítáte, když studenti za vámi i přijdou na nějaké konzultační hodiny a o těch věcech se s vámi chtějí bavit? Tak to se děje
při těch hodinách, ty hodiny dneska taky už vypadají většinou jinak, než vypadaly v minulosti. My klademe velký důraz na to, aby to nebylo založeno na frontální výuce, na tom, že tam ty lidi sedí prostě těch 80 minut a tam stojí ten učitel s tou svou autoritou profesora, nebo čeho, proto aby si člověk o sobě příliš mnoho nemyslel. Když se stane profesorem, je dobré mít děti, když moje žena řekla mým dětem, tatínek byl jmenován profesorem, tak oni zakřičeli brumbál. Máme doma brumbála, takže já teďka pracuji na tom, co jsem využívám pandemii k tomu, abych pracoval teď na tom účesu, abych taky zapadl do té představy brumbála tímhle tím způsobem. Ale když se vrátím k tomu, co jste se ptala, tak vlastně se snažíme během té výuky fungovat trošku jinak než v minulosti, kdy ta frontální výuka minimálně v těch našich zeměpisných šířkách velmi převládala a snažíme se být interaktivní, zapojovat ty lidi aktivně do různých jakoby, projektů, ať už v rámci výuky, tak mimo výuku, protože jsem zmínil to, že vlastně my jsme univerzita jako fakulta, která je výzkumná, máme výzkumné projekty a pro ty lidi, kteří mají zájem, tak se vytvářejí příležitosti pro to, aby byli zapojeni do konkrétních reálných projektů, nejenom těch, které se organizují během výuky. A vy jste se ptala na konzultace, to je samozřejmě, a netýká se to vůbec jenom České republiky, během těch spoustu let, co jsem strávil na různých jiných pracovištích, tak si na to stěžovali všude, ať už byli v Kalifornii nebo v Itálii, že studenti vlastně těch konzultací využívají tak jakoby neúplně dostatečně a nárazově, spíše nárazově ve chvíli, kdy přijde prostě na to lámání chleba, když když finišují diplomovou práci nebo něco podobného, ale ano, my jsme připraveni. Já poskytuju konzultace, když studenti o to požádají velmi rád, nebo nevím, jak bych to řekl jinak. Ať už offline, když máme situaci, která to dovolí, anebo teď v těch posledních měsících online, kdy je to možná vlastně ještě jednodušší. Měli o to, jestli tam ta vstřícnost je, jestli se právě třeba studenti někdy nebojí za tím vyučujícím dojít sami. Jaká je tvoje zkušenost, Kateřina? Já jako... Musím přiznat, že jsem taky asi celkem vina tím, že nevyužívám konzultací natolik, kolik by možná... A tak zase nejsem tady kvůli víně. Bylo spíš, jako... Jak to ve skutečnosti, jestli cítíš, že jsou ti dveře otevřené, takhle to možná. No to bych řekla, že právě určitě cítím, spíše právě takový vnitřní boj možná mezi tím, že zvlášť třeba teďka vlastně, když já řeším téma diplomové práce, tak vlastně odhodlat se a oslovit toho vyučujícího, u kterého chcete tu práci psát, tak je v něčem třeba pro mě, protože jsem docela perfekcionista nebo sebekritická, dejme tomu, tak vlastně si říkám, jak to jako navléknout, prostě když já se přiznám otevřeně, že ještě přesně nevím, jak konkrétně by v mý hlavě měla ta práce vypadat, tak vlastně kdy se odhodlat přijít za tím vyučujícím a nechat si třeba i poradit, nechat se vlastně navést. A přitom ten důvod bát se není, protože vím, že i u té bakalářky vlastně moje vedoucí byla neskutečně vstřícná, strašně moc mi pomohla a vlastně nikdy člověk neměl pocit nějaké méněcennosti nebo toho, že by tam musel přijít úplně s perfektní vizí. Od toho konec konců ten vedoucí je, takže spíš bych vlastně radila lidem to, co sama tolik ještě nezvládám, a to je prostě nebát se, neostýchat se a spíš prostě ukázat ten zájem, protože si myslím, že to je to, o co ty vyučující ve výsledku stejně nejvíc stojí, takže... A ty si teď teda připravuješ diplomovou práci a u té bakalářské, budeme-li se bavit o tom, co teda už máš za sebou, tak tam to bylo taky tak, že jsi měla nějaký okruh, který tě zajímá, našla jsi z vedoucího, který se tím tématem zabývá a pak jste to spolu nějak dotáhli do konce, nebo už si to téma měla dopředu sama? Já bych řekla, že paradoxně u bakalářky jsem měla konkrétnější představu než teďka, ale čím víc jsme vlastně konzultovali, tak tím více stejně ta práce nějakým způsobem měnila. Takže mně přijde, že čím déle jsem na té škole, a vlastně to je asi můj problém celoživotně, tak tím víc témat mě zajímá a možná i v tom je člověk možná tvárnější právě se přizpůsobit tomu, třeba co je teďka i aktuální, nebo tak, protože myslím si, že u té diplomky ještě víc než u té bakalářky člověk řeší, aby ta práce byla nějakým způsobem smysluplná, aby vlastně už jenom neskoušel ten výzkum, ale každý má vlastně tu ambici nějakým způsobem ten obor třeba posunout. Takže pro mě je teďka docela důležité vlastně si to téma nastavit dobře a proto si myslím, že možná jsou prostě dvě cesty. Buď máte téma, které vás strašně zajímá už x let a chcete se v něm profilovat, anebo naopak spíš, to je teďka můj případ,
hledat si vyučující, jejich styl vám vyhovuje, líbí se vám, jak píšou práce, líbí se vám, s jakou pracují metodologií. I odhadnete, jak byste si třeba osobnostně sedli a vlastně často stačí vlastně otevřít s nima tu konverzaci a přijde mi, že to téma teda doufám by mohlo vlastně tak nějak se setkat uprostřed, takže uvidíme, jak mi vyjde tenhle ten postup teďka. No. A můžu se teda zeptat, o jaké téma jde? V tuhle chvíli? Ano. Tak já i tím, že jsem se vlastně věnovala nějak, nebo byla jsem docela jak to říct, aktivnějíc, podle mě bombardovaná nějakým tím prostředím toho covidu, protože i rodiče se tomu hodně věnují, nebo tak jako lékaři, tak vlastně nějakým způsobem bych se tomu chtěla věnovat i té práci. Vlastně dělali jsme i se spolužečkami výzkum situace samoživitelek právě v době pandemie teďka v letním semestru. A takže si říkám, jestli to nepřenes nějak právě do té diplomky, ale už vlastně teďka nevím přesně, na kterou tu skupinu v rámci toho se profilovat, protože můžu pokračovat se seniory, což je nějaká moje kontinuální linka, ale vlastně ten prostor je tam široký, vlastně i tím, jakou teď dělám praxi na tom ministerstvu, tak třeba i problematika bezdomovců v době té epidemie je strašně zajímavé a důležité téma, takže i to je možnost a možná, že po té konzultaci se to zase ubere ještě úplně jiným směrem, takže hrubá představa tam je, ale ještě není úplně dotažena. Já vám moc krát děkuju, podle mě se nám tady krásně střetla ta praxe a akademická sféra. Děkuji panu profesoru Ondřeji Císařovi a děkuji studentce Kateřině Bílkové.